Posloucháte Zážeh, podcast Martina Huricha, který zažehl týmy na čtyřech kontinentech a dnes sdílí principy úspěšných firm jako business akcelerátor. Akcelerujte váš obchod, inovace a lidi s profesionální podporou Martina Huricha. Dobrý den, já jsem Martin Hurich a tohle, tohle je Zážeh. Dnešní Zážeh bude o marketingu, opět pro některý z vás, o IT, opět pro některý z vás. Nicméně dneska se na to pokusíme podívat uh, trochu z nadhledu. Uh, možná se pokusíme odpovědět i na otázku, co má marketing a IT společného. A pokud tuhle otázku máme rozseknout, tak uh, s kým rým, než se dvěma, co mají tyhle ty dvě funkce v rámci jedné firmy uh, na starosti. A abych to nesplet, tak já si to tady přečtu. Rád bych tady přivítal Mišu Luňáčkovou, den. Chief Marketing Officer a společnosti Cognito. Sedí? Sedí, je to tak. A Jana Jančů, CEO téže společnosti. Sedí to? To taky sedí. Z země pod Mrtvolou je ještě vlhá, takže to sedí. Já, no, Vy jste oba se na mě připravovali. Vy jste to tady na sebe práskli, než jsme začali natáčet. Takže oba víte, že první otázka uh, má být um, icebreaker, co nejzákeřnější A já tady mám na oba z vás jeden připravený. Umíš mě v přípravě zaujalo za velmi, že vedle sebe stálo že chováte králíky a zároveň jste food blogerka. Tak mě napadlo, jak moc nebezpečný je, že jste food blogerka právě pro ty králíky. No, tak pro králíky, který máte v králíkárně trošku, jo. Protože moje babička z jsou z klasický a vesnice Homoravský, takže tam nám i lehce ukazovali, jak králíka zabít, ale k tomu nebudeme úplně zacházet. Ale pro ty malí, který tady stojí víc jak 2,5 tisíce, jsou schopný stanice úplně ne. A je to ideální zvíře. Nemusíte s ním chodit ven, ale máte tam pořád někoho, kdo vás i poslouchá a dá se naučit základní a nějaký povely. Fu dope, fůní, jsme králíka měli. A když u nás spal kamarád, tak říká, tohle byla poslední noc s králíkem. Jak to? Dupal a funěl. No, u nás ne. Tak jestli si myslíš, že to byl králík, buštěnýho. tak je to v pořádku, že samozřejmě, ale... <laughs> <laughs> OK. A vás, co tady mám uh, prokouknout že jste nároživý amatérský as astronom. No, jo. jo uh... A teď už jenom mám no. Takže, takže by mě vlastně zajímalo, co jste ve hvězdách viděl na dalších 6 měsíců. Uh, jo, to je nejčastější <laughs> asi chyba, že si lidé ptej, pletou astronomii a astrologii, ale přejdu to jo, jako beru to jako chybu v přípravě. Uh, uh, Astronomie je vědní obor, astrologie je Já to vím. Proto... <laughs> takže ve hvězdách jsem na dalších 6 měsíců neviděl nic. Uh, nicméně, m kdybych vzal teď aktuální oblohu, na co si lidi můžou bez zesporu podívat, tak uh, v současné chvíli uh, je krásně vidět Venuše to asi v současné chvíli vidět jako večernice, to asi že Venuše je buď nebo večernice, protože je blízko sluníčka, takže vždycky Jasně. je buď těsně po, před východem slunce nebo těsně po západu, ale v současné chvíli vidět velice dlouho ještě po západu slunce, takže doporučuji pozorování Venuše. Dokonce pouhým okem, ten, kdo má dobrý oko, tak je vidět, že jako uvidí, že to je opravdu ploška a není to hvězdička. a ještě vidět Mars, takže určitě pozorovat Mars, to je v současné chvíli, myslím, kousek někde v souhvězdí Bíka to bude vedle měsíčku. Takže myslím, že vlastně je teď jako příležitost, dobrá příležitost, minimálně včera byla kouknout se ještě tady na, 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 na Mars a na Venuši. Jupiter už zachází příliš to, a on by byl vidět v dalekohledu ještě Uran, ale to asi většina z vás nemá doma dalekohled, kterým by se na Uran podívala. Ale můžete zajít na hvězdárnu samozřejmě. Nejlépe na Brněnskou, Hvězdárna.cz, CZ, že to je nejlepší hvězdárna samozřejmě, co tady máme, ale není špatná ani Pražská, takže můžete do Pražské. Všechno, co jste momentálně řekli je relevantní, protože vysíláme právě za ty 4 měsíce, takže co bylo vidět včera, už nevidíme. Tak kdybyste chtěl za, jasně no, kdybyste chtěl za, co bude přesně, až za, za jak dlouho? Řekněme, dva měsíce. Za dva měsíce. Tak kdybychom se posunuli v čase a řekli, že vysíláme za dva měsíce, tak na obloze v té chvíli už bude letní souhvězdí. Uh, takže uh, bez zesporu uh, nejna, uh, jako nejvýraznější hvězdy uh, nejvýraznější na, na letní obloze tvoří letní trouhelník. Uh, nejjasnější je hvězda Vega, to asi znáte, že jo. Potom je to Deneb a Altair, což jsou nejjasnější hvězdy soujezdí Labutě a uh, Orla. Uh, uh, a dohromady tvoří letní trouhelník. Uh, když byste jeli někam mimo město, což doporučuju, protože v městě není vidět vůbec nic, někam do uh, nějaké temné oblohy já jdu za s kamarádem z Pražské vyzdány jedeme za měsíc za s rodinama právě na, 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 jedno místo, kde je velmi tamná jako vlastně na pozorovací expedici s dětma na, na tři dny. Uh, tak byste viděli krásně mléčnou dráhu, která právě přechází labutí. No a na té letní obloze je spousta věcí, které je vidět daleko hledem, alespoň malým. Takže jako třeba Triadrem byste mohli v souhvězdě Rukla vidět krásnou kolou hvězdu po JN 13 to je opravdu nádherná. Spousta takových věcí. Těch, s těma planetama to bude chudší v letě už. No. Tak. S váma bych v letě radit nechtěl, protože vy se koukáte pořád na hvězdy a vy byste se nekoukal na dámu, že? Uh, ne, my, my, jsme byli specializovaní, já jsem pracoval na hvězdárně, takže my jsme byli specializovaní na to, že k nám na naše demonstrace přicházeli páry, odcházeli jednotlivci. Takže je, naopak právě. Jo. Okay. Uh, tak, uh, kde v Čechách je nejtmavší místo na pozorování? Uh, v Asi v Ostravě, nebo teda v Ostravě. U Ostravy, ne přímo v Ostravě, v Ostravě kousek v Beskydech je um, oblast temné oblohy, ale strašně se to kazí poslední dobou. Jo, pořád se to kazí, protože uh, levný let osvětlení si všude lidi instalují a svítí s tím do noci. Potom jsou nějaké pěkné místa ještě v západních Čechách. My jedeme na Vysočinu kousek od Slavonic. Tam je takové místo, které, protože to jsou vlastně, jsou to sudety, Čechyše Nidrostrajch, Bemišeni Nidrostrajch, tak, Bemišeni Nidrostrajch, aby byl to správně řekl. Tam byly vystěhované všechny rodiny jako po válce a bylo tam pohraniční pásmo a v důsledku toho tam nad, nad, od Slavonic k Českému rodovci není téměř žádná civilizace. A tam je také velmi temná obloha. Ale jinak k nejbližší doopravdy temná obloha, kde se dá dobře pozorovat a kde je tedy e, jako velmi narváno astronomy e, přes noc, tak je parkoviště na Edelweiss špice, což je pod Gross Glockner. E, to je ta slavná horská cesta, která se otevírá vlastně jenom od jara do e, konce léta, protože potom zapadne třemem sněhu. A tam je výšce 2500 metrů je parkoviště, kde parkují amatérští astronomové a e, je tam velmi temná obloha. A potom, když chcete jet, tak už musíte dopravit do třeba i z Evropy nebo musíte e, jak, e, třeba na, na, na Kanárské ostrovy. A úplně nejlepší pozorovací podmínky jsou v Čile. Takže tam uh, je, je, je Evropská jižní observatoř, že? Uh, tak je v Čile a uh, tam jsou fantastický, uh, fantastické podmínky pozorovat. Takže, kdybyste se, vážení diváci a posluchači, dneska už nic nedověděli, tak minimálně pár tipů na to, kde uh, uspořádat letní rande pod hvězdama. A uh, už jsme uh, prošli. Uh, teďka k tématu. Já jsem říkal, že vy jste dvě hlavní postavy společnosti Cognito, uh, jak jste jim před, před natáčením řekli, dneska už vlastně dvou firmí nebo jsou firmí, tak mi pojďte firmu popsat a popište mi zároveň i vaše cesty do firmy a kde momentálně jste. Já jsem. Uh, firmu založil před 15 lety uh, společně s nějakými kolegy a jednou kolegyní, s kterou jsem mezi tím a na manželku, uh, ale my už jsme předtím jako spolu žili další dobu a uh, uh, původně to byla digitální agentura, Uh, protože v té době... My už jsme se předtím, já jsem pracoval v nějaké jiné firmě a dělali jsme podobné věci. Já jsem prostě potom vlastně vykoupil divizi a založil jsem z té uh -huh. divizi, že jsem si půjčil na to peníze uh -huh. uh, od, uh, od investora, který byl můj kamarád. A uh, uh, my jsme uh, založili digitální agenturu a poměrně rychle jsme narostli. Kromě toho, že jsme ji založili v roce 2008 a první rok byla krize, takže to jsme málem zkrachovali. A už jsem právě psal i tomu kamarádovi, říkal, hele, to asi nevíde. A on říkal, tak to, si, to se to to teda v žádným případě, to teda vyjde, milion je v tom, tak jsem říkal, dobře, vyjde. Takže to musím, Tomáši děkuju za motivaci a, a takže v, v důsledku to jsme to přežili a narostli poměrně rychle, rychle jsme získali klienty, tenkrát to bylo všechno v bebech, že jo, takže vlastně digitální agentura vytvářela webové prezentace, což dneska už jako nikdo nedělá, že jo, jako by prostě, nebo není to jako úplně gro té naší, té naší práce, bylo to období té toho výkonnostního boomu, boomu výkonnostního marketingu, všichni všechno tlačili do výkonu mm. a dělali se prostě webové prezentace. Dělali jsme pro štok, pro t mobile, jo, e, takže jsme poměrně rychle narostli. Měli jsme tam strašně šikovní e, kolegy, opravdu já se říct, jako hvězdy svého času, úplně nejvyššího kalibru, že jo? Adam Hrubý s náma začínal, e, což je vlastně jeden z, jako, z největší, nejvýznamnějších kreativců naší generace bezesporu mm. e, v současné době e, v zahraničí už. Uh, um, a potom jo, dva, petři jeden ještě grafik, druhý jako výborný softwarový vyvojář, takže jsme měli jako dopravy špičkový tým jsme měli. Uh, no a postupem času přes jak to firmy mají prostě up and down, up and down, jo. tak uh, já jsem potom založil nějakou jinou firmu na umělou inteligenci, to jsem potom zprodál a uh, to jsem měl potom takový low, protože člověk jako uh, po vrcholu přichází vždycky uh, <laughs> jako propad, že <laughs> jako prostě to tak je. Uh, a no a pak přišla Míša. To jsme se o tom právě bavili. Takže vlastně já jsem a to bylo e, velký haj. To bylo potom Míše ener, velmi energický člověk. I teda přivedl kolega, který je, je s náma pořád jako jako vlastně velmi dobrý kamarád a e, e, vlastně z toho i vzniklo to rozdělení na, na ty dvě firmy, protože jsme se zaměřili software, so, tu softwarovou část na vývoj jako velkých systémů za uh -huh. ne prostě webu a všech tady těch věcí, to jsme úplně opustili, protože to z našeho, to je, není práce pro profesionální vývojáře ani pro kohokoliv, kdo by se chtěl nějakým způsobem vážně zabývat něčím, to je zábava spíš, jako uh -huh. prostě dělat nějaký malý webovky nebo něco takového, takže ty zakázky jsou miliony, co dneska řešíme softwarové. No a Míša uh, si vzala na starosti celý marketingový oddělení, uh, No, takže to, jak to tam vyhodilo všechno a předělat, to vám řekne ona, že ne. <laughs> Vypadám trošku jak kad, že. No, jo, jo, je to tak, no, no, tak jo. moje cesta vůbec do oboru byla mnohem kratší. Jako v roce 2008, já jsem byla ještě na základní škole. No a nicméně, <laughs> nicméně, a myslím si, že jako první poznání jako marketingu obecně, tak bylo v roce 2016, bylo to v Chroningenu v Holandsku na univerzitě, kam jsem jela na Erasmus, kde jsme měli mezinárodní marketing. A začalo mi to tam bavit, protože je to oblast, která je hrozně široká a já jsem si mohla vybrat, co chci dělat. Nemám moc ráda hranice, nemám moc ráda pravidla o tom marketingu. A potom jsem vlastně začala chodit na digisemestr, kde jsem zjistila, kterým směrem chci jít šla jsem do první brněnské agentury, se kterou jsme se domluvili, která je Facebook vlastně partner, to znamená, že jsme měli mnohem lepší přístup k věcem a podobně, začala jsem tam jako úplný junior, během pár měsíců se, se vypracovala na seniora, měla jsem na starosti mezinárodní klienty s milionovými rozpočty měsíčně a tak nějak, ale během té cesty jsem si začala uvědomovat, že jenom taková ta čistá klikačka mě nebaví. Protože se všechno automatizuje a ono to bylo vědět už v tom roce 2017, a když jsem se srovnávala s kolegama, kteří tam byli jenom třeba o tři roky díl, tak byli zvyklí všechno manuálně nastavovat a já už jsem tam všechno dávala a prostě auto-bit, auto-placement a věděla jsem, že to není to, co úplně chci i vzhledem ke svým ekonomickému vzdělání. Takže jsem se začala víc posouvat na roli toho konzultanta, klient, partnera pro ty mezinárodní firmy. No ale v roce 2020, jak se všechno prostě měnilo, tak jsem právě s kolegou často chodila jako na víno a bavili jsme se, tak jsem říkala, OK, tak proč napsat do a Přidala jsem trošku brněnského hantecu do e-mailu, druhý den jsem šla na pohovor, tam jsme se domluvili a za dva měsíce jsem byla v kognitu. A na začátku v kognitu bych jako tenkrát si neřekla, že za dva roky budu vlastně, nebo dva a půl roku budu tam, kde jsem teďka. A začalo to tím, že jsme reorganizovali marketingovou divizi, Chtěli jsme ji už od začátku někam posunout, protože ten výkon jako takový prostě není ono. Ono je to spojený i s tou dynamikou vlastně toho oboru jako takového. Mm. Jako v roce 2008 ten digitál a celkově digitální agentura dávala smysl, protože to byly digitální služby a ten internet a v podstatě Facebook, všechny ty věci byly na začátku, takže se to dělalo všechno digitálně, ale teďka. Myslím si, že do budoucna to nedává smysl a ono nám to slovo digitální u té mar marketingové agentury celkem obližuje a chceme dělat marketing jako všeobecně. Chceme dělat marketingové strategie, protože to není jenom reklama a chceme se poslat právě tady tímhle směrem ke strategiím, k vizuálním identitám a podobně. Hmm. Já jsem přípravě jako velmi silný prohlášení. Hmm. Bratři Slováci, omluvám se za slovník, ale v Čechách to fakt neznamená tolik, co u vás. A já si to tady dovolím ocitovat, tak jak to tam bylo napsáno, protože to vlastně se mnou velmi, velmi, velmi rezonuje. Každý kokot si myslí, že je marketingový specialista. <laughs> a je to tak? Je to tak a vidím to, čím dál tím častěji a setkávám se s tím vlastně u svých kamarádů, kteří mají třeba startupy nebo vlastně biznis, tak člověk, který si udělá jeden online kurz, si myslí, že je marketingový specialista. Za prvý si udělá online kurz na to, jak nastavit Google reklamu a člověk, který absolvuje Google Garage, není specialista. A za druhý, to, že člověk umí nastavit reklamu a umí dělat nějaký promo, to neznamená, že umí marketing. Jo, je to jedna osmina celkového marketingu. V okamžiku, kdy člověk nezná to, co je nad tím, což je targeting, je to vlastně segmentace, targeting, positioning, umět si nastavit cíle, tak to není marketingový specialista. A takovýhle lidé v České republice speciálně, tak vlastně pověstou marketingu. Není to jak na západu, kdy marketing je samostatně studující obor. Hmm. Jo, na vysokých školách a všechno. Tady je to prostě, každý poslední člověk dělá marketing a každý si myslí, že dělat marketing je strašně jednoduchý. Hmm. Že napíšu jeden Facebookový příspěvek za sponzor reklam, už umím celý marketing. O tom to není. Hmm. S tím se z vlastní zkušenosti nedá nic než souhlasit. E, jenom mi teďka napadá otázka, mám, mám malou nebo střední firmu, a uh, dojíždějí mi vlastně stávající kanály a tak tuším, že bych nějaký marketing začít dělat měl, no. jak poznám, že ten, kdo sedí proti mě, není kokot. Tak spíš ten uh, byl ten kokot, kdo vám neřekl včas, že máte dělat ten marketing, když už vám to všechno dojíždí. Uh. To může být uh, moje, no ne, to může být, nedůvěra. to mi nemusel někdo říkat, to může být já, moje nedůvěra, já, já takovýchto lidí jako relativně konzervativních mám Hromadu může to být třeba i ten covid nebo uh, momentální krize. Hmm. Doteďka to jelo na referencích, měl jsem narvaný fabriky, uh, vlastně jako investovat dál mi nedávalo smysl, protože bych musel investovat někam, kam mi třeba ani osobně nebylo uh, příjemno. Teď mi to celý popadalo a já jako hledám, jak z toho ven. No a teď se pr proti mně střídají ty jednotliví, kteří říkají, že moje zářná budoucnost přijde už po zajtří tak jak poznat, kdo teda z nich je ten, se kterým já bych se měl doopravdy bavit. Já se začnu od těch úplně nejnižších. Jako tu největší selekci děláte mezi těma lidmi, když se jich zeptáte, co vlastně dělají nebo co je pro ně nějaký to KPIčko a člověk, který vám řekne, že dělá výkonnostní kampaně a že jeho KPIčko je CPC, tak je to automaticky prostě blbost. A ono začínat vůbec s tím, že se dělá výkonnostní marketing, je rovnou jako takový red flag. Jo, člověk, který za váma přijde, tak ho musí zajímat co děláte, kdo je vaše cílová skupina, jak máte nastavený obecně jako brand, jak máte nastavený targeting, jaký máte obchodní model. To je to, co my jako hodně řešíme s klientama, my jdeme do hloubky, my se ptáme, jestli ten člověk na té straně druhý to má vlastně správně spočítaný, protože pokud to nemáte správně spočítaný, nevíte, jak si můžete dovolit investici, neznáte, pokud začínáte bod zvratu, nebo prostě nevíte, nemáte to jako daný dohromady, tak když vlastně ten člověk te, z té agentury nebo freelancer se vás neptá na tyhle detaily, tak je to takový jako red flag. Já mám jako proti freelanceru obecně nic jako nemám, ale mám spoustu jako známých lidí, kteří jsou dobrý freelanceri, ale jsou to lidi, kteří mají takový to omnichannel myšlení, že minimálně ví, že se neřeší jenom jedna platforma, hmm. ale ví, že se musí toho klienta ptát právě tady na ty detaily, protože to je ta strategie nadřazená potom tomu, jak on dělá tu svou vlastní práci. Hmm. Než se dostaneme k tomu tady, jak to má vypadat dobře, tak aby jsme nenechali Honzu dlouho mlčet. Ty v pohodě, já budu mlčet rád. To, uh, my jsme si to tady teďka vyměnili, většinou je to naopak. <laughs> jo, jo. Uh, na mě napadlo, že vlastně do jisté míry je podobná situace ohledně uh, lidí i v IT, protože já, já, jako externě vidím, že kdo má pár online kurzů, tak se nazývá juniorním programátorem. To je bez zesporu pravda, ano. Již uh, nemáme juniorní programátory u nás ve firmě. Uh, OK, uh, co, co, co možná s tím? I, no, co s tím, je, obecně přinesla to konjunktura, hmm. prostě obrovská poptávka po IT specialistech jako v minulým, jako té dekádě celá, která tady byla. A Ta doba teď momentálně končí, jsme poměrně v revoluční době, kdy si myslím, že je poměrně srovnatelná příchod jako generativních modelů umělé inteligence jako mění paradigma vnímání hodnoty práce, dá se říct. A je to velice podobné, jak v době, kdy se zavadil internet. A myslím si, že v současné chvíli hodnota té práce, především těch juniorních vývojářů, bude výrazným způsobem a rychle klesat. Takže takový ten trend, kdy, který byl především v posledních pěti letech, kdy středoškoláci dělali vysokoškolskou práci. A tím nechci, nemám nic proti středoškolákům, jo? prostě to není o tom, jo, ale to řeknu na kameru, prosím vás, za čtyři roky na střední škole se nenaučíte vysokoškolskou matematiku. Nenaučíte, jo? Tak je to prostě, prostě realita. Jo? A na algoritmizaci a tady na tyhle věci, návrhy systému, prostě to potřebujete mít teoretický základ. Je obrovský. Já dělám v softwarem vývoji 25 let, jo? Profesionálně. Sám jsem začínal jako programátor v roce... 93 jsem měl první brigádu, když jsem něco prostě... Ještě ten, na Foltránu, ne? To jsem, v Accessu nebo v čem to bylo, ještě jo. Takže, uh, uh, takže vidím, co se s tím oborem hmm. stalo. Uh, a uh, ten, uh, uh, prostě, uh, a vidím to na pohovorech, že jo, jak ti lidi chodí vlastně, hmm. jak se to postupně prostě posouvalo. Uh, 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 a vlastně stačilo ovládat, uh, posunulo se to tam, že se z vývojářů staly modrý límečky, které ovládali uh, soustruh byly to nový modrý límečky. Hmm. Až na výjimky, kteří byli inženýři pořád. Jo? A, a, a myslím si, že docela velká pravděpodobnost, že v důsledku a, nástupu, a, a, neříkejme tomu inteligence, ale prostě těch pomocných nástrojů, který umí yeah. generovat kód, dá se říct, nějakým hmm. způsobem, a, takže a, to neohrozí inženýry, protože ti to budou používat ke zvýšení své efektivity, a ono to ve finále neohrozí úplně ani ty středoškoláky, Jenom to srazí ty jejich mzdy na reálnou úroveň, protože uh, ono to zvýší jejich efektivitu. A jestli si budou chtět, respektive udržet ty mzdy, které mají, tak budou muset dělat dvakrát tolik práce nebo třikrát, a budou se muset naučit užívat ty podpůrné programy, a je budou kontrolovat. Jo. Hmm. Takže bude nějaký návrh, který bude generálně jako návrh nějakého softwaru, který. Uh, zpracuje inženýr, který tomu opravdu rozumí, nebo magistr, nechci mít, nebo PhD, to záleží na tom, jak daleko dojde, třeba i docent může být, mě to no, ale prostě člověk, který doopravdy opravdu zná ten návrh, jako prostě do softwaru, je, je, umí algoritmizovat a všechny tyhle věci. A pak budou dělníci, kteří to s pomocí nějakých robotů uh, udělají. A to je podle mě sila v pořádku. Ale ta disproporce těch mest a vzdělání a schopností byla daná tím, že vlastně uh, um, byl nedostatek lidí, takže jste vlastně přepláceli uh, jako brutálním způsobem. Hmm jako ned, ned, nedokvalifikovaný lidi. No. Hmm. Tak, to, tak to bylo. No. Tohle se říká. Já vlastně jako mám chuť s tím i souhlasit. Mě proč, proč to tady, uh, chci ještě víc rozpitvat? je, mě na tom baví, vy jste postavil už jeden, uh, říkejme dnešní terminologii technologický startup. Hmm. Uh, možná se můžete pochlubit, co to bylo. A tak můžeme, jako Gauss Algorithmics jsem založil společně s, se stejným investorem jako Cognito a s, s kolegou Jiřím Polcarem, který tam pořád je, a jsem ho prodal a zaměřovali jsme se, zaměřovali jsme se na velký data umělou inteligenci, ale dá se říct, že jako prostě to, jako že bych se chlubil, to nebyl žádný velký úspěch, dá se říct, protože Uh, my jsme dělali servis, ne produkt. Uh, produkt jsme zkoušeli. Uh, ten z vývoj produktu se nám několikrát vlastně nějakého, který by se dobře skáloval, tak se nám protože jsme nebyli na trhu příliš brzo. A musím říct, že z dnešního hlediska, protože firma pořád běží Gauss uh, a daří se jim se, jako dělat se jako prostě dopravdy do práci servisní, to znamená jako prodávat služby, uh, tak z hlediska toho, co se pokouší o produkt, je prostě bohužel pro všechny tady tyto firmy, které jsou malé uh, a snažili se vyvíjet vlastní AI produkt, uh, tak pro ně to konec. Hmm. protože uh, ten uh, uh, tady se vlastně zlomil, došlo uh, vlastně během čtyřech měsíců uh, k uvolnění uh, velice levného nástroje, který se velmi lehce implementuje a každý, já s, jsem napojen na ty kanály, že mě každý den dojde pět produktů, který implementovali nějakým způsobem, uh, ChatGPT, Midjourney a další prostě uh, věci, které uh, hmm. jako prostě nástroje, které jsou momentálně dostupné. dostupné. A uh, to je nedohnatelné, protože uh, ty nástroje nejsou založené na uh, tom, že by je naprogramovali zásadně chytřejší lidi než ti lidi, kteří se teďka snažili to dělat jinak, hmm. ale jsou založené na brutální výpočetní síle, uh, která není dostupná normálním lidem. Uh -huh. uh, takže uh, uh, tady se vlastně došlo k jakýsi, na jedné straně díky těm nástrojům k demokratizaci těch uh, jako použití té tě umělé inteligence, dá se říct, mezi jako masou. Na druhou stranu došlo k uh, vlastně k oligopolu. Oligopolizaci toho trhu, protože uh, ty nástroje nikdo jiný, kromě dejme tomu pěti největších IT firm na světě, nikdo nebude mít, protože nemá tu volnou výpočetní kapacitu yeah. a peníze na to. droga. Mm. Takže Microsoft samozřejmě na tom neuvěřitelným způsobem je vítěz vlastně v současné doby ten v Americe získává Bing jako prostě pět, jako desítky procent na, na úkor Google, takže pro Google je to obrovský problém, snaží se to dohnat, ale Google na to má, Amazon na to má, že jo, Facebook na to má. A teď se vlastně čeká, což je asi jako vlastně největší otazník, ale zároveň se říká, že to může být ještě větší, větší, větší revoluce, protože se čeká, co udělá Apple, Apple dlouhodobě, krom toho, že investoval do toho, že má, jako prostě ty peníze, že jo, a má vlastní platformu, má výpočetní kapacitu a má inženýry, tak on má ještě vlastní hardware. Má vlastně tu vlastní architekturu, která je výpočetně velice silná a momentálně jsou v té odborné komunitě, v které se pořád ještě nějakým způsobem pohybují, když jsem z to tak vypadl, ty názory takové, že je vysoce pravděpodobný, že Apple představí uh, jako on-device tady tuto, tenhle s yeah. inteligence. To znamená, že budete mít hodinky nebo televizi, ve který ten model nebude napojený na cloud, protože ten model, když ho jednou vypočítáte, tak on není tak veliký. On má třeba jako několik 10 des, gigabajtů. Mm -hmm. A pokud máte dostatečnou, výpoč dostatečnou výpočetní sílu, která s nimi je schopná pracovat přímo v tom deviceu, tak je možné, že by s ním byli schopni pracovat a pokud oni toto dotáhnou do, do pravdy hm, koncových zařízení, tak to může být totální změna paradigmatu jako vlastně v používání koncových zařízení, protože na ně budete mluvit přirozeným jazykem. Já jsem vlastně třeba uvědomit, jaký je ten vývoj, co to vlastně Nechci být moc dlouhý, jo, ale asi to možná vysvětlím, jako vlastně, co to vlastně znamená, protože uh, když já jsem začínal s počítačema, uh, což bylo v 80. letech, uh, tak jsme používali buď assembler, což je strojový kód uh, toho um, vlastně toho počítače, Jasně. takže se píše něco ve strojovém. K tomu jsem nikdy k, nerozuměl. Jo, ne. takže tam byly takový příkazy jako MOV, JMP a spole, je, prostě je. a přerušení, jo, prostě, takže tam se pracovalo tady s takovým způsobem. Uh, ale bylo to, prostě mluvili jsme nějak k tomu, hmm. uh, k tomu počítači nějakým způsobem nějakým jeho způsobem prostě jeho jazykem kterým ten počítač mi rozuměl díky tomu ta generace před námi která byla tak ta používala děrný štítky. To asi si pamatujete, že na základní škole většinou, když jste chodili, vy jste asi chodil v té době, kdy já, tak tam jste to používali, jakože se na to potom psalo a různé věci. Protože to byly zbě... <laughs> bylo to na vyhození, že jo? Já jsem ještě zažil uh, jedny uh, semestrální cvičení na děrné štítky. Jo, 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 jo. A ještě předtím to byla ta generace, která to vlastně všechno vymyslela, těch géniů, na kterých vlastně my dneska stojíme, to je von Neumann, uh, Richard Philip Feynman, jo, prostě hmm. tak. Uh, ty používali děrný pásky, takový ty dvojí, kterých jo, prostě na tom vypočítali atomovou bombu na tak jednoduchých počítačích, že byste si jo, prostě, jako prostě pohl mechanických počítačích vlastně svým způsobem. Uh, no ale potom se to postupně posunulo. Začaly vyšší programovací jazyky, takže když se došlo jako už na střední, že jo, tak tam už byl Pascal, jo, vlastně začalo se, začal Basic, jo, prostě. hmm. A to je posun k tomu, že už mluvíte trošku jako člověk na ten počítač. Že finále ale... bude jak návštěvníci. Ale v finále je přesně o tom, že se to postupně posouvalo k dalším a dalším. Hmm. Třeba Python je skoro angličtina, protože to vzniklo jako prostě jako výukový program taky, takže vlastně, ty, když je, víte je. anglicky, tak čtete kód Pythonu, je, není to takový problém, proto to má takovou adopci, protože jako kdo umí anglicky, tak si tam jako vlastně, aha, tak tomu rozumím. No a teď se to posunulo k té poslední fázi. A ta poslední fáze je přirozený jazyk. To znamená, že počítač vám i vám, který neumíte to, prostě s, není to o tom, že musíte umět tu syntaxi, ale Máte schopnost algoritmizace v té hlavě a jste schopný dobře popsat tomu počítači, co po něm chcete. To je jak s dítětem, že jo? Prostě, když dítěte dobře nepopříšete, co chcete, nemůžete se divit, že nebude dělat to, co jako prostě to, že nebude očekávaný výstup. Že jo, jo. To stejně jako samozřejmě od lidí ve firmě kdekoliv. No ale teď prostě, teď je ta fáze, kdy to. Bude odlišovat to, jestli vymyslíte dobře třeba jako prostě ten základní postup. Jo. Takže teď jsem si do půlnoci já třeba hrál tady s Midžny jsem tady posílal kolegyně jako potom, co jsme jako co jde vytáhnout z toho, co se, se, se. Můžu vám potom ukázat, jsem třeba putin rozjímající nad, nad budoucností ruského národa se mě podařilo docela pěkně. Uh, sedí na zlatém toaletě. Uh, je to hluboká díra tam pod ním. A, a takže tak, to jsou jako prostě, ale popisujete to takovýmto způsobem už dneska, mm. že jo. A na druhé straně stroj, který vám rozumí. Vy jo? jste mi říkali, popsali, že tyhle technologie už dáváte i do klientských uh, aplikací, mm. jak na frontendu, tak na, na backendu. Jak si to třeba mám představit? Řekněte mi nějakou typickou apku, Máme, je to na dvou úrovních, jo? jednu to vám popíše asi spíš Míša. Mhm. E, na vývoji to použijeme ke dvou věcem. Jednak nám to jednak zjednodušuje práci při čištění dat. Třeba. To znamená, teď jsme to zrovna použili například, to by to z přirozeného jazyka, kdy máte popisy nějakého zboží. Vám vytáhlo parametry, který by, kdybyste dělali ručně, tak se zbázníte. Jo? To znamená, um, uh, modrohnědá šála a potřebujete z toho vytáhnout, jednou je to modrohnědá a potřebujete vytáhnout do filtru něco. Tak to je prostě přijde jako prostě v tom, tohle to umožňuje, jo. Takže to je jedna věc, čištění. Uh, a druhá věc je, že to vývojářům uh, dneska napovídá kód. Mhm. A uh, když to umí využívat efektivně, tak prostě třeba 60 kódu napíšou, uh, napíše za ně umělá inteligence, oni se Samozřejmě má to svý úskaly a ty jsou jako obrovský, že jo. Uh, protože jako uh, založil jsem Gauss algoritmik, tak prostě Gaussova křivka je má oblíbená, jo, prostě, takže uh, ty, ty, schopnosti těch lidí intelektuální jsou prostě jako pevně daný. Je tam někde jako nejvíc je jich kolem té stovky, jo, prostě ten střed a na... Míněno IQ, jako prostě, Jasně. ale já to, nejde o IQ, jde prostě o to, e, e, jako, IQ je komplexní věc, jo, prostě, ale jde opravdu o to, jestli můžu dobře pracovat, navrhovat nějaký složitější systémy, anebo vůbec uvědomit yeah. důsledky z, e, svých činů, jo, prostě, když hmm. takhle řeknu. A e, problém jako v obecně jako asi nás tady jako, myším mě, jako prostě vůbec ve, ve firmách, kde my děláme, my se moc nedostáváme e, k hovorům e, s lidma, dejme tomu pod 120, jo? protože u nás nepracuje nikdo takový. To není jako chlubení, ale tak to prostě je, protože ti lidi musí projít nějakou uhum. selekci a než se tam dostanou, tak prostě to. No ale ono se to v některých firmách dostane do ruky těch lidí, který uh, si ty důsledky samozřejmě nedojene. Takže já už jsem slyšel doopravdy jako s hrůzou jsem odešel z jednoho meetupu, kde prostě člověk, který jako vůbec programovat neuměl, vykládal, že s tím generuje SQL query pro zákazníky a že s tím dělá data mining. Okay. Tak to jsem říkal, opravdu to je firma, která jestli toto pouští na zákazníky, tak jako jednak je to na prokurátora, podle mě, jo? protože to může mít jako fatální důsledky a z další vůbec netuší, co dělá. Jo? Ne, to znamená. se nesmí dít tady tohle. A to nebezpečí je obrovský. Jo? To znamená, že to začnou lidi používat. Uh, a můžou to používat velice jako účelně, můžou to používat třeba k podvodům, protože se naučí to ohýbat určitým způsobem, a uh, už se to dneska děje, jo. je prostě obrovský problém, že to třeba perfektně generuje hlaso, hlasy. Jo. Uh, to znamená, uh, generuje to opravdu hlasový automaty, který se s váma v reálném čase baví jakoby z banky a chcou s vás vytáhnout, uh, chcou s vás vytáhnout informace. Naštěstí čeština problém. pořád není. Čeština rád. funguje úplně výborně. Jo? Mhm. Tak já koukám na špatný modely. Teda. Jo, jo, jo. No, a, a abychom jo, se dostali jo. k vám, jak teda, jak teda využít to, co máme dneska k dispozici v rámci marketingu? A v rámci marketingu to hlavně využíváme na začátku v těch počátečních fázích. Hmm. Je to na různé moodboardy, na zjišťování těch prvních nápadů, těch prvních brainstormingu, protože ty brainstormingy zabrou strašně moc času. Já neříkám, že to je špatně, ale ono občas vylovit nějaký fakt dobrý nápad dlouho trvá. A takhle, když my dokážeme správně zadat nějaký dotaz nebo něco, tak ta umělá inteligence nám dokáže dát takový ten prvotní zážeh, proč to so vlastně dělat, jak to udělat. Ale je důležitý, že si že lidé nesmí zapomínat na to, že ta umělá inteligence není všemocná a nemá to být jejich pán. Má to být jejich dobrý sluha, kterým pomůže v té počáteční fázi, ale zbytek si musí pořád udělat sami. Mm. Na marketingu tím, že vlastně děláme jak marketingové strategie, tak nám to pomáhá při různých workshopech ještě domýšlet věci, aby jsme na nic nezapomněli. Je to totiž super i takovej kontrolní faktor, jestli jsme něco nezapomněli tak to zkoušíme, ale i potom, když děláme nějaký design, tak právě na tvorbu nějakých dílčích prostě ikonek nebo něčeho, čím ten designer nechce ztrácet čas, protože lidi právě jako v marketingovém sektoru jsme často hodně kreativní a neradi se zadrebáváme takovýma těma činnostmi, na co nás fakt nebaví. Tady je to tvorba ikonek nebo yeah. takový ty první nápad, takže se to snažím dělat tímhle stylem. Máme přímo prostě kolegu, který miluje tady všechny tyhlety a tady ty technologie, takže on má na to udělaný i máme jako plán dlouhodobý, takový akční, jak to dát do všech těch jednotlivých částí marketingu a snažíme se to implementovat čím dál tím víc, protože chceme, aby Lidi práce bavila, aby se realizovaly a ty věci, které vám dokáže pomoct udělat umělá inteligence, tak ať dělá. Hmm. Super, abychom nezakecali vlastně to uh, hlavní téma, který si necháme do, do uh, poslední části. Uh, já jsem říkal do úvodu, že je dobrý se podívat na to, proč vy dva zrovna jste v jedné firmě, proč vy dva IT a marketing vidíte, nebo mezi IT a marketingem vidíte nějakou spojitost abych to rád zasadil do nějakého konkrétního případu, třeba mít cílovky. Na vašich stránkách jsem objevil, že taky jako spousta lidí třeba v rámci IT nebo té vaší kodovací části digitalizujete firmy a tak, tak si pojďme říct, že mám výrobní firmu, potřebuji Navrhnout e, nějakou apku, která mi pomůže s interfejsem, automatickým interfejsem vůči mý, mý klientele. A jak to udělat tak, aby to teda ve finále doopravdy fungovalo a abych nepřišel jenom s nějakou utkvělou představou, že teda apka musí procesně něco splňovat. Ale jak to má být skutečně můj výdělečný nástroj. já trochu tuším, že tady ten marketing nebude úplně od věci. To je v podstatě takový standard, se kterým za námi chodí klienti, s tím, že přijde, že chcou apku nebo chcou mít nový web, chcou mít nový hmm. e-shop, ale my začínáme těma dotazama, jestli ví, kdo je jejich cílovka, yeah. jestli ví, jak ten produkt má vypadat, komu to prodávají, co to má dělat a jaký mají lidi problémy a podobně. A vlastně dostáváme se k tomu, že většinou lidé, kteří přijdou tady s tímhle požadavkem, tak jsou hodně technicky založení. Vidí ten svůj produkt a jsou takový jako produkt oriented. Ale a je jasný, protože pro mě nejdůležitější je tlačítko červený vpravo nahoře. A je to no, tak, ano, je to a. tak. A právě my se jim snažíme v první chvíli vysvětlit a hlavně potom si to všichni hmm. uvědomí a začínáme tím marketingem, že je důležitý začít nějakým průzkumem. Jo, je důležitý se dívat na ten trh, není jako vždycky lepší hledat produkt pro zákazníka, než zákazníka pro produkt, protože si tam ušetříte spoustu času, ale i peněz. A na začátku se snažíme dělat uh, hodně workshopy, na kterých právě tady tyhle věci rozebíráme, protože právě pro ty technicky smýšlející lidi je strašně těžký pochopit to, že jejich zákazník sice může mít rád všechny USP, je to krásný, je to jedinečný produkt, ale on přemýšlí víc uh, emocionálně než racionálně a on yeah. potřebuje vědět, co to ten produkt splňuje, a začínáme tady tímhle, pokračujeme nějakými prostě user story s emočníma věcma, protože i ten produkt tak musí být poskládaný. A vlastně na začátku to zjistíme tady tyhle věci, potom je nějaká ta fáze tvorby produktu a vlastně v finální fázi tvorby toho produktu zase přichází marketing, kdy už ať je to ta technická stránka, kdy ten produkt musí být udělaný tak, aby, mychom, aby my bychom byli schopní ho dobře doměřovat, což se docházíme jako do těch detailů, tak je tam mezi tím samozřejmě i nějaký pricing, nějaká prostě distribuce a všechny ty jednotlivé aspekty, takže ten marketing prolíná ten biznis od začátku až do konce. To znamená typický marketing podle Kotlera, ne tak, jak se marketing vnímá v rámci Čech. Jo? Bavíme se o P pětiš, pětiš. Pr první, a možn... co když Míša přišla, tak jsem mi vrasil do ruky uh, bychli Kotlera a říkal jsem, a tady tohle? <laughs> to ale byl to, to je pořád pravda. <laughs> a je to tak, ale trošku jsem Honzu překvapila, protože tím, že mám ekonomku, tak Kotlera znám moc ano, dobře nejde, a nekončím nejde, nejde. na čtyřech P, což je vlastně... Je. A což mi vlastně štve teďka na vysokých školách. My jsme na škole měli jenom jeden předmět, marketing, kde jsme řešili 4P pouze a řešili jsme to jenom teoreticky. Ten člověk byl teoretik a potom v rámci jako a doktorského vzdělání, tak já jsem vlastně učila marketing toho člověka, který mě měl zkoušet z marketingu, což je smutný. Ale jinak místo Kotlera, tak myslím si, že v novodobě. A, a je Mark Ritsen takový a hlavní hlas marketingu, který se nebojí jít a říct vám, co je, jak on říká svými slovy, bullshit a co ne. Yeah takže a umí toho kotlera dále rozpracovat, umí s ním pracovat, říká vám, co tam je důležitý, ale má tam i ty insighty, který získal díky těm svým konzultačním činnostem a vůbec práci v tom marketingu jako takovým. To je v pohodě, to já vůbec nerozporu, mně přijde, že když člověk vůbec ví o existenci čtyřech P v marketingu, tak ví o třech víc, než, než se standardně ví. <laughs> protože... a je to tak. Protože pro mě marketing, tak jak je v Čechách pojímaný, tak je to spíš propagace než cokoliv mm -hmm. jiného. To je bohužel. Je to tak, neví vyděláte neví ty a ošklivé reklamy, co mě všude pronásledují <laughs> je, a podobně, je, je. ale když jako člověku ukážu, hele, tady je Snickerska. Tohle je marketing. To, jak to vypadá, to, jak se to prodává, to, že každý zná yeah. ten slogan a to samý Coca-Cola. To je prostě to jsou ukázky toho marketingu a já se to snažím těm lidem jako vysvětlovat, což je jeden z našich hmm. cílů. Minimálně u našich klientů se snažíme jim vysvětlit, že marketing je opravdu důležitý a není to jenom ta propagace. Na co vás teda vůbec potřebuje ve firmě? No e, jo, jo. E, no v marketingový na nic už, to už jsem přidal. E, okay. Takže e, tam už jsme... Takže vy zmotňujete to, co... E, je to prakticky tak, mm. já samozřejmě e, jsem dělal dřív obojí, e, takže jako k tomu dodám, já vždycky říkám a vždycky jsem to jako e, tady e, m, říkal kolegům na marketingu, kde, že marketing je odbyt, tak jak to je prostě baťovsky, starý, to je prostě, já na tom trvám, to znamená je to v obchod, průzkum trhu, ten říká v obchod, v obchod říká jako vlastně výrobě, že jo, co má dělat. Je to, a to je marketing, to je součást prostě toho. Jestli to někdo takhle nedělá, tak to dělá prostě na 100 špatně. Jo? Mm -hmm. Prostě na 100 špatně, tam není vůbec žádný ten. A druhá věc, kterou my, to dělám často já, protože já jsem na čísla, my nevezmeme každý, jako že za náma přijde ten člověk a řekne, že jako hele, tak to začnete dělat. Jo? Protože my především jako u těch větších projektů jako počítáme návratnosti. Že? A jako stane se to jako spíš jako u většiny zakázek řekneme, že to nechceme, protože tam nevidíme tu možnost toho, že by to uspělo. K tomu se asi jako dostaneme, protože ono samozřejmě z pozice Snykrok a kokoliv se uvažuje jako výrazně jinak, než z pozice Franty Procházky jo, prostě z Velkých Němčic jsem se nechtěl se dotknout na ty procházky, on tam určitě žije, teď ještě to jezdí na kole. no nic. Uh, dobře, co se, uh, dobře, takže prostě nějakého imaginárního člověka s malou firmou z malého z města. A uh, ten, ten, jako prostě ta další věc je, že prostě uh, někdy to prostě je sice velká zakázka, ale nevychází. Takže prostě jako um, se stane, že uděláme prostě business plán, my na to máme nějaký, uh, tak jak jsem říkal v investiční společnosti, prostě <laughs> mám nějaký mustry, takže to prostě spočítáme. A e, když to nevychází, no, tak prostě řekneme, že do toho vůbec ty peníze nemají investovat, že si je mají radši užít. Protože hmm. typicky za náma přijde člověk, to se mi stalo minulý rok, někdy myslím kolem Vánoc, že jo. Přišel člověk, který měl zděděný rodinný peníze a měl kolegy, který jako nějaký jako vymýšleli startup. No já jsem mu říkal, že si radši ty peníze užije, protože jako radši než je tady jako, prostě, jako prostě to, to nedávalo, jo, prostě když mi nedávalo to smysl, jo, a teď jako prostě je to, a je to velmi častý, jo, vlastně jste, i jako to je nejhorší, že jste třeba u firmy, která je velká, má obraty miliardy, v desítkách miliardy, a rozpouštíte, rozjede se nějaký projekt a vlastně, vlastně, vám už jako řekne tak, tak nám ukažte, kolik jako můžete tady investovat do téhle části, my to nemáme spočítat. Že? Hmm. Jo? Takže to je druhá věc. No. A jinak, co, co týče vývoje, my si půjčujeme od myši UXáky, že Bez nich nemůžeme fungovat. Oni nám vlastně je. připraví komplet celou tu věc a je tohle nezajímá. A vývojář prostě a vezme rozumím. tady ty věci a vyvíjí. Uh, poslední otázka dneska. vy uh, už jste to taky tady párkrát narazili v rámci toho, jak se tlačí ty univerzální pravdy do, do světa, a, tak velmi pravděpodobně ty malé a střední firmy dělají hromadu věcí blbě, protože ten marketing je připravený na rychlou obrátkový zboží, a, velký objemy, peněz a tak dále a tak dále. Občas tady pokládám otázku a položím ji i vám. Mám malou nebo střední výrobní nebo stavební firmu, co velmi pravděpodobně v marketingu dělám blbě a co je naopak to, co bych dělat měl a co mi zatím velmi pravděpodobně nikdo neřekl, co jako v sedí mě té velikosti a zaměření firmy. Tak většinou v prvním, první, první případě, že vůbec nemáte strategii, hmm. což je úplný základ. Já tomu věřím, že ty tě, u těch malých středních podniků je to horší, nebo respektive je to tak, protože ono, i když jdete, na nějak, jdete studovat nějaký program, jo, tak vám ukazují to ideální utopický řešení, jo, jo. který je ideálně mít strašně moc peněz, miliony na, dělání průzkumu, potom tu segmentaci, mít to všechno spočítaný, mít na všechno lidi. To jako funguje u těch velkých firm a je to takový to nejkrásnější řešení, který můžete mít, takový ten perfektní recept plný všech věcí, který si můžete dovolit. Ale a všechny tady ty poučky a tady ty věci jsou dělané pro ty velké firmy. A malá firma je v podstatě strašně znevýhodněná, protože trh není fair, lidi nejsou fair, nic není fair a abyste jako malá firma prozrazil, tak musíte být vidět a musíte vybočovat a ideálně, já mám ráda slovo living on the edge, to znamená dělat věci na hraně, lehce občas za hranou, tam, kam vám to jako, uh, tam, kam vám to ten svět povolí, tam, kde to teda není už nelegální. Ale je to tady o tom a je potřeba si to umět přizpůsobit. To znamená, že nemám velký peníze na průzkum, OK, můžu to dělat jinak. Jsou veřejně dostupné databáze, které můžete použít. Nemám peníze na to dělat velkou segmentaci, pořád jako OK, menší menším měřítku je schopný si to jako každý. A potom záleží prostě na tom. Většinou je to i o tom, že ti lidé nechtějí. Není tam ta motivace. Viděli jsme spoustu klientů, kteří sice přišli, že to nemají a pak jsme se jim snažili pomoct, ale byl to ten jednostranný tlak, že si myslí, že ten člověk to udělá za ně. Nikdy to za vás nikdo neudělá. A další věc je, že lidé v těchto pozicích nebo v těchto firmách, což je velká chyba často, se neumí rozhodovat. Neumí se rozhodnout, neumí říct OK, půjdeme tímhle směrem, půjdeme tímhle směrem. Většinou se vás ptají, no a čím byste, jako, čím byste začali vy, co byste chtěli vy? Jo, je potřeba umět za prvé dělat rozhodnutí a za druhý umět si říct, co dělat chci a co hlavně dělat nechci. Jo, kolikrát je totiž strašně těžké odpovědět konkrétně na otázku, co dělat chci. A tak pojďme druhou stranou, a což je mnohem kolikrát i lepší si říct, co dělat nechci. Pardon, ve smyslu o, v marketingu anebo jako firma? I jako firma. I jako firma. Čemu se chcete věnovat? Kdo není vaše jo, jo, cílovka? Já tam tomu a tady, rozumím. No. A tady, já se potkávám mnohdy s tím, že jak lidi nerozumí marketingu, tak se bojí říct, půjdeme tudy. A velmi často vidím, že tohle z toho rozhodnutí nechávají na majitelích a, a gošky jako alibismus. Tak mm -hmm. to tak je, no. Právě, takže tam, jsem, proto jsem se ptal, jestli na úrovni biznesu, protože na úrovni biznesu jako majitel evidentně musím vědět, co chci a kam s tou firmou káčím. Na úrovni. No, ale jako to u měl... malých, malých a středních firm je právě největší problém, že jo? Protože uh, ty lidi uh, často uh, říkají, uh, oni vlastně chcou dělat marketing. Představují si pod tím to, že on, budou mít někde nějaký plagátek a jejich vysněný marketing je, že podle toho, co sledují za sport, tak uh, ten sportovec bude mít uh, jejich, uh, nejo, nalepenu, jo, nálepku na, na helmě nebo na něčem, jo. že ten problém je, že oni. Často nemají opravdu, jako ty jako stupidní to vůbec říkat, to je jako na této úrovni, jo, ale nemají vůbec žádný smart cíle, který by byl měřitelný, dosažitelný. Jo, jo. Oni vůbec v této v intenzitě SMB společnosti často, no, to nechci, jako u nás SMB znamená něco než zahraničí, jo, to je prostě třeba mm -hmm. říct. Jo. Takže u těch, to, o čem se asi vybavíte, tak to je ten největší problém. Že že vlastně oni neví, jak by to chtěli rozškálovat, vůbec o tom nepřemýšlí, jo. oni chtějí být jenom větší. Že, jo. Jo, jo. Make it bigger neznamená, jako, hm. euh, že mám plány, to je jako. Jo. Make it bigger. <laughs> jo, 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 přesně tak. Já tomu, tomuhle, tomuhle rozumím a uh, to bych tady nedat dneska ne, uh, rád neotevíral, protože tam je to evidentní, ale abych se vrátil k tomu marketingu, mnohdy vidím přesně ten alibismus. No tak, ty jsi nám říkal, že máme dělat tohle, tak my to teda děláme a to, že to nevychází, je tvoje chyba. Jo? já nejsem přeci specialista, tak abych to věděl, tak se musím někomu. Já se vám svěřit. do toho ještě vložím. Ono, právě nechávají Vlož, to vložte. na té firmě. A druhá věc je, že chtějí vidět výsledky hned. Jo, jo. Jo, to je, a to je právě problém toho moderního světa, toho výkonnostního marketingu, jo, kde jo. většinou ty výsledky vidíte hned, ale ono to je krátkodobá věc. Ono vám to může vycházet půl roku, rok, dva, ale během toho vy musíte začít investovat i do toho brandu, který má tu dlouhodobou setrvačnost, což málo která firma chápe. Tak jo, tak vám děkuji za, za vaše vhledy. Evidentně mnohdy neortodoxní. Určitě tohle to byla zábava velká i, i pro mě. Přeju vám, ať se vám business daří, ať a stejně jak máte ortodoxní názory, tak ať, a, bo někdy a, on the edge. tak ať se vám daří hledat klientelu a s vámi mě nezbývá, než už se jenom rozloučit a zopakovat to, co tady říkám vždycky, epizodu najdete na mých webových stránkách www.martinhurich.com lomeno zážeh. A určitě sdílejte, lajkujte, odebírejte. No a já už vám budu jenom držet palce a přát úspěch. Díky.